Teďka naboural auto. Takže techničák, občanku a řidičák. Ne, jel jste tady první do jednosměrky. To byl ten důvod. Jaký? Ještě ne, ještě jenom zrkadlo. Furt jste prostě tady naboural do vozidla. Takže, pane... Dobře. Podrobíte se testu na přítomnost alkoholu. Ano, ano. A případně na přítomnost návykových látek. Dobrý. Dobře. Tak, teďka vám vytřu jazyk a boky tváří, jo? Víc otevřete pusu? Tak, to stačí. Před jak dlouhou dobou, že jste užil? Říkal 2 dny. Pervitin před 2 dnama. Maximálně 2 dny? No. Dobře. Tak. Běhlo nějakých 10 minut. Test proběhl pozitivně. Jo, tady se můžete podívat. Nevím. Vyběhla amfeta... Amfetamin, metamfetamin. Přesně tak. Ukaž ho. Jak hezky to vlezne. To je moc svítíš. Přesvědčíme, jestli u sebe nemáte nějakou zbraň. Proto všechno, co máte v kapsách, tak tamhle vyskládáte na tu kapotu. Na ano? Kameru, všechny věci na to, pokud... Jo. Máte nějaký peníze, co vám nerozsypou, dejte klidně na tu mince. Máte všechno vyndané z kapes? Jo. Dobře. Tak pojďte sem. Ve vozidlo ještě něco budete mít? Pojďte sem. Tak pojďte ke kolegovi. Opřete se. Jo. Nic tam není. Tak, sundejte si čepici. To se docela často děje. Jo. Ještě kapucu. Dobrý. Můžete si ji nasadit. Tak a teďka počkáme na příjezd policie České republiky.